Krásné dobré ráno a já vás vítám u mého dnešního videa a dnešní video bude vlog. My se právě teď chystáme do zoo, do liberecké zoo, takže jsem si říkala, že vás vezmu s sebou. Můj outfit je velmi barevný, smajlíkový a myslím si, že mnohem z vás se líbit nebude, ale je to velmi příjemné, pohodlné. Mám tuto novou kabelčičku z Monky, říká se tomu Camera Bag. A je mega hezoučka a je hlavně extrémně praktická, protože tam vejde na celý svět. Takže jdeme jenom takhle na pohodu, prostě jdeme na výlet a jdete s námi. Byli jsme se ještě pro takovou rychlou snídaní na cestu, já jsem si dala svoje vanila ice latte s bezlaktózovým mlíkem a 3 pumpičky vanilky. A ještě jsme si koupili malinový croissant, takže teď jdeme do zoo. I always give away too much. It's like I've got no sense of touch. I'm always pouring out my heart. No little by little here. I'm always pushing things too far. Jelikož právě dneska slavíme s přítelem roční výročí, tak jsem chtěla ukázat, co jsem mu koupila. Tak já jsem mu teda vzala takovouhle tašku v Actionu a tam jsem to zatím jenom takhle nastrkala, ale budu to tak ještě jako hezky balit. Tady mám takový barevný papír. On miluje tajden stů, čili omáčku, takže tu jsem mu koupila. Potom si pořád stěžuje, že nemá ponožky, takže jsem mu koupila tajden ty kapy. On má rád tady ten nízký střih. Jeho nejoblíbenější sladkost je Kinder Bueno, tak jsem mu koupila tajden ty Kinder Bueno mini. Naše taková společná guilty pleasure je dělání náramků, takže to je spíš jenom takový jako z recese. Jsem mu koupila takovejhle set, aby jsme se mohli spolu dělat náramky. Potom jsem mu koupila od Tommyho Hilfigera spodní prádlo, protože Tommyho Hilfigera miluje. Jak tady můžete vidět, tak tady už je i tričko Tommy Hilfiger, protože opět je to jeho nejoblíbenější značka. Protože jsem mi minule nějak zmínil, že bych chtěl svoje mungo klíčky, protože teď má svoje jahody a různě takovýhle bylinky, docela se do toho dal, tak jsem mu chtěla koupit i vlastně něco na klíčení. To jsem kupovala na Actinu, to mají, prosím vás. Takže to prostě tam dáte ty semínka, ono to pak takhle klíčí, takže to si myslím, že se mu bude hrozně moc líbit. Potom tady ty právě mungo klíčky, protože miluje ty mungový honky, já teda úplně zase tak nemusím, ale on to úplně zbožňuje. Jeho nejoblíbenější koření je koriandr, takže jsem mu koupila ještě koření. No a jako poslední je takováhle kabelka, my jsme byli v Praze spolu a mělo to tam, nosilo to tam hrozně moc jako turistů, asi je to teď v cizině nějak trendy. A hrozně se mi líbila tady ta kabelka, takže to jsem mu objednala a tomu ještě dám. Nevím, jak se to má vejít do té tašky, ale nějak to zvládnu. Potom se mu tady, on teda musím říct, jo, ta taška je docela vtipná, protože tam je napsaný jako gratuluju, jo, takže já mu gratuluju, že se mnou vydržel rok, ale pak tam byla ještě takováhle obálka, takže jsem mu tam do toho něco napsala, tomu tam dám ještě dovnitř a pak nahoru ještě přidám takhle ten modrý papír, aby to nebylo hned vidět, co tam všechno je. Musím se teda s tím nějak poprat, aby se to do toho vešlo, ale já si myslím, že to půjde. Takže to jsem mu koupila. Tak já už jedu za přítelem. Mám na sobě tadyhle ty nový šaty, které jsou značky Monky a zbožňuju je. Jsou až skoro na zem. Jsou takový balónový, moc hezký. Mají i krásný balónový rukávy, který bych vám teď neukážu, ale pak vám je někdy už je ukážu. Mají i krásně, počkejte, tak já vám to ukážu, jo, protože o to nesmíte přijít, jak moc hezký to je. Podívejte, takovýhle krásný balonový rukávy to má a jak to má krásně řešený záda. A jak jsem říkala, jsou z Monky, kupovala jsem je teď, takže určitě tam ještě budou. Mám s sebou i svoji šanelku, protože se mi k tomu bude krásně hodit. Bundu si sundávám, protože je docela dost velký teplo. No a jedu za ním. Cestou ještě vyzvednu sushi k večeři, protože dneska ho beru jako překvápko do kina na Transformers. A protože kino dává od 7, tak prostě když vyjdeme, ono to je někde na 2 hodiny, což než bychom vyšli a také, tak bude 9:30. A v 9:30 se prostě v Liberci nikde sushi nenajíte, pokud do sebe nechcete dávat kebab. A říkám si, že kebab úplně není ideální jídlo na to, aby jsme oslavili jeden rok spolu. Takže koupím sushi teď ještě cestou, aby jsme si to pak mohli v klidu dát u něj doma. A to je všechno. Ty šaty jsou fakt hrozně hezký, doufám, že se vám taky líbí, protože já jsem z nich dost hustě načatá. Vidíte, jak jsou hezký?
Takže tak, jedu za ním. Tak jsme v kině, dali jsme si popcorn a máme i kolu zero nebo Pepsi Max. A jdeme na Transformery. Jsem dostal k výročí hezký tričko. Jo, já jsem jim ukazovala, co jsem ti dala. Jo. Jo, takže už má na sobě a sluší mu. Takhle vypadá to sushi, co jsem vzala. Vzala jsem to z restaurace Moc z Liberce. A tady ty máme úplně nejradši. Takže dobrou chuť. I always run at the wall. I'd rather jump and risk the fall. I see no limits in the sky. No little by little here. Já už jsem ze snídaně doma a koupila jsem si z toho tady jenom nějaký čtení, protože má by o víkendu hezky. Tak mám ráda se opalovat a číst si jen tak časopisy, takže jsem si koupila tady dva časopisy. Potom jsem si koupila olej z DMK, ten stál asi jenom 150 korun. A potom jsem tam viděla novinku a to je od Catrice. A mají takovýhle nový tušky na obličej v krásných pastelových barvách, takže to si myslím, že bude moc hezu. A pak tam měli ještě takovýhle štěteček na stín, ten stál kolem stovky, tady to stalo asi kolem 80 korun. A já jsem nedostala potřeba nějaký štěteček a tady ten byl hezky barevný a hlavně vypadal i pěkně a nebyl drahý. Takže to jsme ještě koupili v DMku. Jsem ještě skočila do sprchy, můj krásný opar nekomentu, je to fakt hrozný. A chtěla jsem vám pak ukázat, jsem se i odličila, tak jsem si říkala, že vám pak ukážu, že spolu vyzkoušíme ty tušky, které jsem koupila, protože v tom krámě mi přišly extrémně pigmentovaný a za tu cenu jsem si říkala, že by to mohlo být dobrý, takže to ještě vyzkoušíme dnes. Tak vlastně mi pomalinku schnou, já se pak musím vyférovat, ale jdu se teda namalovat. Zase moje klasika, ten L'Oreal True Match, úplně miluju. Takže jdu si dát jenom rychlej make-up. Tak, make-up hotový, teď použiju tadyhle ten pudr Fit Me. Zjistila jsem, že nejlepší, jak ho nanášet, je opravdu s tou houbičkou, která tam k němu je už v tom balení. Protože se to tím mnohem líp zafixuje. Úplně nejlepší bronzer, to je tadyhle ten od Florence. Fakt skvělej. Potom jsem začala používat tadyhle tu bázi pod řasenku. Je to tady ta Sky High. Takže nejdřív si dám bázi. Ta báze vám to jako krásně jako dá nahoru ty řasy, prodlouží vám je. A to druhý vám na to vlastně dá tu barvu. Tadyhle je ta Extra Dark. Takže extra tmavá. A to se chviličku teď nechám zaschnout, tu bázi, a pak si tam dám tohle. Mezitím si vezmu tohleto na obočí, to je od Benefitu. A dělám úplně krátký, jakože trošku se jenom takhle dokreslím tadyhle vepředu a konec. Teď si vezmu tu řasenku a jdu vlastně na druhou vrstvu, což je už tou barvičkou. A to vám to tak nějak jako hezky zhoustne a... Řasy jsou pak moc hezky. Protože chci trošku blištit, tak vezmu tadyhle ten rozjasňovač od Florence taky. A nejdřív jsem teda dělala to, že jsem dělala takhle, ale to byla chyba, protože pak jsem měla fakt úplně bílej pruh. Takže už dělám to, že si to takhle vlastně prstem a pak se to tam naďupkám a vypadá to mnohem líp. A jdu zkusit tuhle zelenou tuštičku. Jako ta tuška je pigmentovaná úplně krásně, že fakt na ní nemusíte ani tlačit a je to krásně zelený, takže myslím si, že za nějakých 80 korun. V drogerii jsem si koupila ještě takovýhle samolepky na nehty. Já mám totiž teď takovouhle jako bílou Francii a hrozně se mi líbily ty nanučky, tak jsem si říkala, že si to tam nalepím, takže pojďme si to nalepit. A teď si tam vezmu sluníčko a to si dám tady. A takhle roztomile to vypadá. Jakože když máte takhle jednoduchý nechty, tak mi to přijde úplně jako skvělý a roztomilý. A tady dnes mám ještě to sluníčko. Asi takový míň jako hezký, ale uvidíme. Jako super na tom, že si to můžu prostě kdykoliv strhnout a už to tam jako mít nebudu.
ale ta zmrzlinka je strašně roztomilá, to si tam určitě nechám. A jsou tam právě nanuky, zmrzliny, všechno. Já jdu teď udělat oběd a mám tady domácí špenát, který jsem teď utrhala u nás na zahrádce, a ještě ze skleníku tady mám salát, který jsem teď taky natrhala, a řetvičky. To jdu teda nakrájet. Beru ještě rajčata, paprika. Pak mám takovouhle obří okurku. Tu dám jenom půlku, protože je fakt obrovská. Paninu tam mám nakrájeno, je tam opravdu úplně všechno. Už jsem si dala veři vodu a dám tam tady ten styk kolínka od Panzány. Teď mám tady ještě maso, protože samozřejmě nějaký i bílkoviny do toho salátu. A tu si prostě jenom nakrájím na kostičky. Na zahradě jsem ještě vzala libeček, který miluji jako koření, takže to maso dám jenom sůl, pepř a ten libeček. Pepř, sůl a nasekaný libeček. Ještě nastříkám olivový olej a nechám to smažit. Mám ještě tohle koření salátový bylinky, takže to tam ještě nasypu. Pak máme tady ten salát z Polska, takže ten tam ještě dám salát. Bože, sýr. Maso máme hotový, salát máme hotový a i těstoviny máme hotový. Takže já to jdu navrstit teď do tady z té misky a bude to hotový. A nahoru ještě pak přidám kotyč. Těstovinky, na to dám salát, navrch přidám maso, vezmu kotyč a takhle nahoru si dám tak lžíci a půl kotyče. Nahoru ještě nasypu ty salátové bylinky. Máme hotovo. A takhle vypadá můj dnešní oběd. Dneska je teplo venku, takže těstominový salát to vždycky zachrání. Tak já už mám na sebe tyhle naprosto infantilní copánky a stříhám zrovna tady to video, tak bych se s váma moc chtěla rozloučit. Doufám, že vás tady ten vlog bavil. Určitě mi dejte vědět do komentářů, co byste třeba chtěli vidět příště, jestli byste chtěli opět vlog, nebo to jsem nesjedla, nebo nějaký povídání. Jen mi dejte vědět, co by se vám líbilo. Určitě mě nezapomeňte sledovat na mých sociálních sítích, třeba na Instagramu jako Hell Luno. Jsem taky na TikToku a tam mě najdete jako Hell Luno, ale s dvěma O a s dvěma L. Takže se mějte moc krásně, mám vás ráda. Ahoj. Gonna give my all, 'cause I don't care.